Ahoj lidi, tady je Vašek a dneska tak bude mít ochutnávku první na mém hlavním kanále, tak a co se bude ochutnávat? Každý známe Prime a také ty věci, no, ale nikdo nezná Rockstar. To je energeták, doufám, že mi to YouTube dovolí natočit, tak. Energetický nápoj, tak schválně, mě zajímá, kolik to má cukru. Tak tenhle ten má 15 gramů cukru, fialový. A tenhle ten má 14 gramů cukru. No. Tak a teď jdu ochutnat jeden z nich. Je to vlastně americký nápoj. A zítra mám oslavu a zítra ochutnám z těch jen. No a zítra ochutnám jeden z těch, ale spíš co mě nejvíc láká je tenhle ten modrý, takže tenhle ten si dneska vyzkoušíme a zítra si dáme tenhle, bo mám zítra narozeniny a kolik mi bude, zkuste hádat do komentů a na ten můžu dát stranu, tak jsem si vydavý. Tak voní to jak bojůvka, nebo jako stružina. Jako je to dobrý. Já nevím, co tam cítím, to je prostě chuť, kaj cítíš všechny věci. Kokos. Nějaká malina a jahoda. Ostružina a borůvka. A trošku ananasu. Tak to má 6 příchutí. To je to actually mega dobrý. To je dobrý. Ale já jsem si měl spíš vybrat tenhle. Ale tenhle je dobrý. Jo, a kdyby něco mám vedle sebe rajčua. Jo, a ještě jednu věc mi napište do komentářů, čekejte. Kdo má lišku? Spany. No, schválně. Kdo má lišku spany? Nebo krávu, nebo divoké prase, nebo tak něco. Chutnej. Ale to je fakt actually mega dobrý. Tenhle ten tak je actually mega dobrý. Tak, co jsem měl říct? Chci ji pohladit. Vůbec jsem si teďka nepomněl. Já mám modrý tričko. Vidíte? Jsem tu. Je to actually mega dobrý. Co na to říkáš, Liško? Je to fakt dobrý. Dobré. Tak. Už se těším na tenhle ten zítra, který si dám. Tak jo. Jsme na konci videa, nezapomeňte dát like, odběr, zvoneček a pozdravujte Lukáškův kanál, jmenuje se Lukáš a čau.